Číslem 18 nastupuje Marek Chlup a jak jeho nadhazovač je Vladimír Chlup, který je jeho koučem a samozřejmě i otcem. Marek Chlup má 5 homranů, stejně jako Jakub Malík v extralize. Tak uvidíme, Východ zatím vede 1-0 na homrany. Zatím žádný nadhoz se Markovi nelíbil. Stále nic. A je tu první out. A to vypadá na dlouhý odpál. A je srovnáno na 1-1. Disciplína náročná nejen pro pálkaře, ale i pro nadhazovače, protože se musí trefit do té zóny, kterou má pálkař nejradši, plně obráceně než v baseballovém zápase. Ten dlouhý odpál, ale krátký. Takže dva auty, jeden home run. No, to je krásný odpal, ale bohužel je to... V této soutěži je to out. Takže tři auty, jeden home run. Opět dlouhý odpal a to vypadá nadějně, ano, je to druhý home run. A opět dlouhý odpal. Je to tak. Stále jenom tři auty. A to je opět dlouhý, ale zdá se, že je to... mimo výseč, což znamená out. Opět prudký odpal, v zápase by byl velmi platný, ale tady je to out. Pět outů, tři homrany. To je vysoký odpal, ale krátký, to znamená out číslo 6. A to je dlouhý odpal a vypadá to na čtvrtý homrun. Ano, je to tak. A dopadl až za místní clubhouse. Takže možná někdo má ve svém autě dáreček. A opět dlouhý odpal. Homrun číslo 5. Pět homranů v extralize, pět homranů zde v této soutěži. A tohle vypadá na sedmý out. Takže celkem pět homranů a Marek Chlup vede v současné chvíli soutěži homranářů.